Ahoj, mrkni na můj tour Love Island Villou v The Sims 4, kterou jsem postavila úplně sama. Tady můžeš vidět venkovní fitko přesně takový, jako byl v Love Islandu. Dokonce si ho užívá i moje seminka Domča Aláča, kterou mimochodem můžeš stáhnout z mojí galerie pod jménem Fafenker 42400. Tady jsem ti udělala krátký střih, jak to vypadá večera, jak se Simice baví. Tady už vidíme kousek bazénu, vlastně všechno to okolí a tady vidíš vlastně celou tu vilu, jak vypadá, když je večer. Ukážu ti samozřejmě i zbytek okolí, hlavně teda tu venkovní část, protože ta je za mě úplně top. No a my se teď přesouváme dovnitř, konkrétně do býváku, kde Simice můžou v klidu chillovat nebo koukat na telku. Samozřejmě nesmí chybět ani společná ložnice a koupelna. A jo, i tady se nachází hideaway, kde už je Domča a zřejmě na ní koho čeká. A ano, tady už jsme zpátky venku, kde Spicy Pie připravuje snídaní. Páju najdeš mimochodem taky v mé galerii. A tady máš ještě pár záběrů, ať si dokážeš představit, jak vila vypadá, než si ji stáhneš. Tak co, myslíš, že to stojí za to? Dej mi vědět, jakou stavbu nebo simíka bys chtěla vidět příště, třeba z filmu nebo jiné reality show. Napiš mi to do komentáře. Díky moc za pozornost a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čau!